Do Sparty se vrátili nejlepší hráči, co tam vyhráli a stále mají aktivní kariéru. No a já budu toho, jelikož jsem zvolen jejich novým trenérem. No a základní sestava teda vypadá tak, že brance je Dubravka, zprava Kadeřábek, Vitík, Hansko, Heyer, záloha Sadílek a LKčko, no a čtyři útoční hráči, Čvančara, Šik, Kuchta a Hložan. Dále pak tady můžeme vidět ještě Máru Matějovskýho, Tomáše Vacíka, Guillermo Kangu, Míšu Sáčka a nebo třeba Davida Moberga Carlsona. To, že ta sestava vypadá tak, jak vypadá, vlastně nic neznamená, protože v průběhu té sezóny si to ta hra sama určí, koho tam kdy bude chtít dát. Máme za sebou 21 zápasů, můžeme vidět, že jsme obod před pražskou Slaví na prvním místě. Náš nejlepší střelec je Patrik Šik, za ním je Kuchta, Hložan a pak už je tady David Hansko. Můžeme vidět, že třeba takový Daněk, Karabec, Vaclík, Kairenen a Mejdr se ještě vůbec nedostali do hry. Láďa Krejčí má třeba jenom 8 zápasů. Po základní části jsme nakonec teda druhý a Slávie je před náma o pouhý bod. Ale budeme hrát se Slávií finále MOL Cupu. Že by to bylo jako letos v realitě? No a liga dopadla hodně špatně. Nakonec jsme skončili třetí, první je Viktorka Plzeň, druhá Slávie. Ale pořád je tady šance na to finále MOL Cupu. No finále MOL Cupu se stejně jako v realitě hraje u nás, tak snad to bude mít trošičku jiný vývoj. A mělo, vyhráli jsme 2-1, Čvančara a Patrik Šik dali dva góly. Na Slávii skóroval Jurečka, ale už v prvním poločase dostal dvě žluté karty a tak teda červenou Jurásek. První sezona teda bez titulu, ale máme aspoň ten MOL Cup. Patrik Šik dal 29 gólů, Kuchtič 19, Hložan 13, Čvančar 9 a Kanga 8. No a do další sezony náš tým vypadá takhle, ale pozor. Vrátilo se nám strašně moc hráčů z hostování, plus ještě tady mám nějaký hráče z akademie vytvořený hrou. Tak jsem teda hodně zvědavý, kdo kolik zápasů odehraje. A máme tady před kole Evropské ligy, kde máme Hibernian a první zápas hrajeme u nich. Tak snad si dokážeme vytvořit nějakou dobrou výchozí pozici. No a vyhráli jsme 4-1, kdy Jan Kuchta dával dva góly, Šik 1 a Hložan 1. No a v odvetě jsme zvítězili 2-1, kdy Čvančar dával góla v 89. a předtím dával už góla Šik na 1-0. Tak tohle nebude vůbec lehký. My máme v tabulce Evropské ligy Manchester United, Olympiakos a Lech Poznaň. No a první zápas proti Rudým Ďáblům je tady. A já jenom doufám, takový bod by byl krásný, ale úplně v to nevěřím. No tak pozor, je z toho nádherná remíza 2-2, kde vlastně ještě Rashford v 83. minutě vůbec zachraňoval jeden bod pro Manchester United. Za nás dával gola Patrik Šik a Honza Kuchta. Po 4 zápasech v Evropské lize máme 7 bodů, no a teď budeme hrát doma s Manchester United. Kdyby jsme vyhráli, tak už máme postup jasný. Bohužel United po dvou gólech Martinez vyloupil Letnou, no a my musíme v posledním zápase pořádně zabojovat. No a tohle není vůbec dobrý, my jsme poslední zápas potřebovali vyhrát s tím, že by nám možná stačila i remíza, ale to ještě nevíme. Záleží na tom, jak hrál Manchester United, který vyhrál 4-0, takže vlastně možná nám to stačilo. Já si teď úplně nejsem jistý, ale jdeme mrknout na tu tabulku té Evropské ligy. A ano, naštěstí nám to stačilo, United nám pomohli k postupu a i přesto, že jsme s Olympiakos jsme poslední zápas prohráli 3-0, tak postupujeme. No a hnedka v dalším kole po skupinách nemáme vůbec jakýho soupeře, je to Villarreal a začínáme doma. Ale je z toho docela solidní výsledek. Kadeřábek a Šik se postarali o naši výhru 2-1. Uvidíme, jak si povedeme v odvetě, každopádně já si myslím, že už teď si to zaslouží tvůj like. No a jelikož jsme postoupili po gólu Adama Hloška ze 79. minuty, tak si to určitě zaslouží i odběr a zvoneček. Protože takovýhle kontentu tady teď uvidíš až. Bohužel po sezóně končí Mára Matějovský, no a i Guillermo Kanga. Tohle bude hodně velká paráda. Ve středu hrajeme derby se Slaví a ve čtvrtek hrajeme s Nys. No a v lize se odehrálo 30 kol a my jsme opět na třetím místě. První Slaví a druhá Viktorka Plzeň. První zápas doma s Nys jsme absolutně vyšťavený, tady cítím velký malér. Ale remíza 2-2, já si myslím, že to, ty naši hráči vypadali, tak je to celkem dobrý. Adam Hložek tady prosadil dvakrát. Odvetu nemůže dát Tomáš Čvančara, který se vykartoval, no a tak uvidíme, jak odveta v Nys dopadne. No a to je neskutečný, skončila naší výhrou 3-0, Vitík, Sadílek a Heyer rozhodli o tom, že my postupujeme dál. No a něco mi říká, že ve čtvrtfinále Evropské ligy naše cesta končí, protože hrajeme s Barcelonou. První zápas hrajeme u nich a to bude kotel. No tak pozor, zase velice překvapivý výsledek, remíza 3-3, Lewandowski gol a dva Ferran Torres u nás, Hložek, Hansko a Kuchta s Camp Nou si odvíst remízu 3-3, to je nádhera. No a uvidíme, jak si povedeme doma s Barcelonou. Bohužel, Kadeřábku v gól tady na postup nestačil, Frankie de Jong a Ferran Torres rozhodl o tom, že Barcelona postoupila, ale i tak si myslím, že tady to byl opravdu solidní run a došli jsme do čtvrtfinále Evropské ligy s tím, že proti nám už byla velice dobrá Barcelona. Liga už je dohraná, my jsme stejně jako minule skončili na třetím místě, tentokrát 4 body za Viktorkou Plzeň. Ale opět hrajeme v finále MOL Cupu, kde budeme mít proti sebe Viktorku Plzeň. Sparta Praha versus Viktoria Plzeň, opět u nás v Epet Aréně. No a MOL Cup je i tentokrát náš, takže back to back výhra MOL Cupu. No ale bohužel liga se nám ještě nepodařila vyhrát. Před další sezónou tým vypadá takhle. Láďa Krejčí má 83, Šik 86, Kuchta 81, Hložan 85, Čvančara 75, Heyer 82, Hansi 83, Vitík 76, Kadeř a Dubravka už tak lehce jdou dolů. No a před kole Evropské ligy proti sobě máme Standard Lutych. První zápas hrajeme u nich a já doufám, že navážeme na minulou sezónu, ale to se úplně nepovedlo, protože jsme hráli jenom 1-1, ale i tak je to aspoň remíza zvenku a neprohráváme. Doma jsme ten zápas vládli 4-0 a
a tak postupujeme. V základní skupině máme Athletic Bilbao, Boavistu a Legiu Varšava. Nevyspytatelný. Poslední zápas ve skupině hrajeme s Legiou Varšava, no a s tou si to i rozdáme o přímej postup. Ve Fortuna Lize jsme po 16 kolech první o dva body před Slaví. Vyhráli jsme 2-1 a postoupili jsme tak opět ze základní skupiny Evropské ligy. Po sezóně nám bohužel končí Dubravka, Kadeřábek a Florinica. No a Sejk se rozhodl, že pokračovat u nás už nebude. V Evropské lize máme Ajax a první zápas doma jsme prohráli 2-1, tudíž u nich potřebujeme vyhrát a uvidíme, jestli to vyjde nebo ne. Bohužel to nevyšlo, Ajax s golem v 88. minutě postoupil a Čvančera tady nedal penaltu, to je obrovská škoda, takže v Evropské lize pro leto skončíme, no ale už bychom ten příští rok měli zažít takový ten svůj prime, jelikož ty naši hráči už pěkně stárnou a už se asi jen tak vylepšovat nebudou. V ligové tabulce ale vedeme o 4 body. No a konečně ze 105 body vítězíme ve Fortuna lize a jsme konečně první a navíc můžeme přidat double, jako jsme porazili v semifinále Slávy a ve finále zahrajeme s Hradcem Králové. No a my ten double získáme, protože jsme vyhráli 3-1, Čvančara, Sadílek a Holožek se o to postarali a máme tak tady konečně první double, tak příští rok už tu Evropu. Mně vlastně došlo, jestli poprvé zahrajeme Ligu mistrů. Každopádně v této sezóně dal Adam Holožek 29 gólů, Patrik Šík 24, Honza Kuchta 23, Čvančara 21, no a Hanci dal 9 gólů, Harastín 8, Sadílek 3. Můžeme třeba vidět, že Kajrenen chudák nebude hrát ani zápas, to samý třeba Honza Mejder, no a Kara přestože ze dvou zápasů měl 2 asistence, tak víc příležitostí nedostal. Nejspíše finální sezóna už je před náma a dobrá nemusel Holec, protože už tady jiný golman nezbyl, protože jsou všichni moc staří. Napravo už není Kadeř, ale Wiesner, no a na stoperech je 8-6 Vítík a 8-5 Hansko. Před nima 8-9 Ladislav Krejčí a útočnou čtyřku tvoří 8-5 Čvančara, 8-8 Šik, 8-3 Kuchta a 8-9 Adam Hložek. Na Ligu mistrů nám úplně nevěřím, ale skončit třetí a vyhrát Evropskou ligu, tak to by bylo parádní. No před kolem Ligy mistrů jsme Poznaň porazili až v prodloužení. A teď nás bude čekat Bodoglim, tak tam to snad bude hladší průběh. Liga mistrů je tady, ano, konečně je na letní Liga mistrů, stejně tak jako ve skutečnosti. Teda zatím aspoň to předkolo. Co ale není dobrý je to, že jsme s Bodoglimtem u nich prohráli 1-0 a teď tak musíme doufat, že to doma zvrátíme. No a to se nám bohužel nepovedlo a my jsme prohráli 2-0 a tak půjdeme pouze opět do Evropské ligy. Ve skupině Evropské ligy máme Hoffenheim, Boavistu a Červenou zvezdu. Tak to je teda průšvih. My jsme poslední ve skupině Evropské ligy a už nám nemůže nic pomoct k postupu. Maximálně, že bychom nějak skončili třetí až do té konferenční ligy. Červenou zvezdu jsme porazili. Teď otázka, jestli to bude stačit. Bohužel to nakonec nestačilo, protože Hoffenheim porazil Boavistu, no a my jsme tak skončili čtvrtý v tabulce. Přestože v Evropě to byla tragédie, tak ligu jsme dokázali vyhrát o 3 body před Viktorkou Plzeň. No a Viktorku Plzeň jsme porazili i ve finále MOL Cupu, takže zatím podle mě v každé sezóně jsme vyhráli MOL Cup a je to náš čtvrtý MOL Cup v řadě. Před kolem Ligy mistrů jsme dostali Aris FC, no a abych se přiznal, tak to vůbec neznám, ale vypadá to nějaký řecký tým. První zápas jsme u nich vyhráli 4-0 a odveta doma byla 2-2 a my tady máme Bodoglimt, který jsme u nich porazili 2-1, no a možná se konečně historicky dostaneme do skupiny Ligy mistrů. No a odveta s Bodoglimtem, tak prosím, dostaňte nás do Ligy mistrů, je to tam, Adam Hložek a Tomáš Čvančara se postarali o to, že jsme konečně v základní skupině Ligy mistrů. Já si myslím, že to už je úspěch. No a za mě máme docela i hratelnou skupinu, jako dalo by se z toho postoupit, ne, že ne? No tak pozor, poslední zápas před náma, máme 7 bodů, druhý Celtic má 8, my ale hrajeme z Brugy. Samozřejmě budeme chtít vyhrát a doufat, že nám to stačí na postup ze základní skupiny. No, ale tady není o čem, protože jsme prohráli a tak jdeme pouze opět zpátky do Evropské ligy. Tak tohle je vážně poslední sezóna. Patrik Šik, který má 92 rating, končí po téhle sezóně svoji kariéru. No a v Evropské lize nám los úplně nepřál, protože jsme dostali hnedka Chelsea. Začínáme na Stamford Bridge, no a odvážíme si prohru jenom 1-0. Na Stamford Bridge jsme prohráli 1-0, no a doma podle mě máme šanci to zvrátit. Tak to jsem asi bohužel měl moc vysoký očekávání a tady to je tvrdá realita. Chelsea vyhrává 4-1, celkově tak 5-1. No jelikož tady to je naše už fakt poslední sezóna, jelikož nám končí už i Patrik Šik, tak já můžu doufat jenom v to, že získáme se Spartou hattrick. Jelikož jsme 2 roky po sobě vyhráli titul, no a když tak máme i 4krát za sebou výhru v MOL Cupu. No a my jsme to zvládli, máme 104 bodů, jsme první o neskutečných 19 bodů před druhou Slaví a v MOL Cupu jsme v semifinále vyřadili Slávie, no a ve finále si zahrajeme s FK Pardubicema. No a tohle je můj poslední zápas tady v kariéře za Spartu a my jsme dokázali zvítězit 4-3 a Adam Hložek rozhodl v 88. minutě o tom, že jsme vyhráli 5. MOL Cup po sobě, takže 3krát ligu, 5krát MOL Cup. No a v naší poslední sezóně dal Patrik Šik 34 gólů, Adam Hložek taky, Tomáš Čvančara 30 a Honza Kuchta 16, jako tady ta útočná čtyřka, to bylo něco neskutečného. Adam Hložek skončil jako rating 90, Patrik Šik jako rating 92, Honza Kuchta 88 a Čvančara jako 85. No a třeba takový David Hansko má rating 87. Já si myslím, že do budoucna jsme Spartě určitě vydělali, akorát je škoda, že končí Patrik Šik a s tím tak končíme i my. No a pro dnešek to bude všechno, já doufám, že se vám tady to video líbilo, určitě tam hodit like. Pokud tady máme nějaký slávisty, tak za takových 300 lajků tady můžeme příště udělat All Stars Slavie. Nezapomeňte dát i odběrat zvoneček, ať nezmeškáte žádný
žádný další video, no a v popisku máte odkaz na můj Instagram, Twitch, kde streamuju, Hero Hero a mnoho dalšího, tak se tam mrkněte, mějte se krásně a ahoj.